Opět dobrý den z Cannes, já jsem tu s vítězkami soutěže Young Lions v kategorii média, s Katkou a Zankou, ahoj. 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 Tak, na posledním videu jste mohli vidět jejich první dojmy po té, co zjistili, že vyhráli, a teďka bychom se na to podívali trošku z odstupu. Tak holky, co bylo pak? Tak pak po tom prvním šoku byla taková hodina temna, než nám to došlo, no a pak jsme zjistili, že máme přibírat cenu na vyhlášení, takže jsme rychle běželi na pokoj, aby jsme se nachystali a zpátky na gala večer přibrat cenu. No, po gala večeru následovala party a pak už jenom spánek. Dostali jste nádherné medaile. Co je s medailemi teď? No, tak teď nám je sebrali, už je nemáme, protože se na ně musí vyrýt jména a Česká republika, takže medaile poletí do Anglie a z tam a zpátky do České republiky. Jaký je to pocit, Hanko? Tak určitě jako je to báječný pocit, protože přece jenom jsme první za poslední dobu vlastně vůbec jsme první. No. Ano, děvčata jsou první poprvé za celou dobu, co Česká republika soutěží v Young Lions. A už jsem stál opravdu mimo. Takový je ten pocit. Hančka je takový náš řečník. Vidíte, že jako radost je to velká. A já už taky nevím, na co bych se vlastně zeptal. Medaile nám vzali, nicméně máme je na fotce, takže fotky jsou už postnuté na Facebooku. Kdybyste to tak jako shrnuli, co pro vás ta účast v Cannes, to, že jste tady byli, co vám to přineslo? Tak velkou únavu v prvé řadě, pak hodně velké překvapení, no a tak teďko jenom samé pozitivní věci, tak lidi nás teď poznávají, teď jsme také celebrity, tak to je fajn. Focení na Středovném koberci přijde teprve vlastně, ale tak jsme skoro jako Angelina Jolie a Brad Pitt. Kdybyste měli vlastně teďka z té zkušenosti, kterou máte, doporučit něco těm, kteří přijdou po vás a budou chtít soutěžit a budou chtít vyhrát v téhle kategorii, tak co by byl ten vzkaz? Asi, aby na to zadání šli takovým nějakým selským rozumem. Prostě snažit se vžít do té situace těch lidí a potom už ten nápad nějak přijde asi sám. Udělat asi pro to maximum, co jde. Takže to neodbývat. Výborně. Takže ještě jednou velká gratulace. Díky. Díky. Jsme na vás moc hrdí. A vy ostatní příští rok budete mít šanci, takže do toho.